Císař Rudolf ukryl v Praze nejcennější ze svých pokladů. Každý dostanete ode mě 1/2 tohoto jadu. Jen s jeho pomocí lze znovu otevřít tajemství pokladu. Sepište však knihu, která přenese naše poselství staletími a předá je, až přijde čas. Nazvěte ji Cesta světla. Kde jste k tomu přišel? Je to indicie. Kouzelnická hůlka. A jaká legenda? Dobře si pamatujte, všechno, co překračuje naše znalosti, tak to pochází od Stvořitele. On si určí čas, kdy budeme znovu povoláni, abychom se postavili zlu. Je to strašně divný místo. Já se bojím. Kdybych se aspoň utopil v Dunaji. Tam se něco pohnulo. Ty vogo, ono to funguje. Páni. Myslím, že to máme. Stane se tak za 400 let. Mahral. Tajemství talismanu. V kinech od 15. února.